Ahoj Freak, zdravím vás Defy u 35. části Let's Play na hru Dosem 4 u psů a koček. Já jsem teď měla problém se savem, protože mi nešel načíst, tak mi Adík poradil, ať si obnovím save. A naštěstí se to chytlo a můžu hrát za tady tuhle rodinu. Tahle mi prostě nefungovala, u Joy mi to fungovalo, tak jsem říkala, co já budu dělat, jestli ukončím Let's Play nebo jestli ho neukončím. Ale nechce se mi do ukončení, určitě potřebujeme, aby se nám ještě Marley vrátil. Já si myslím, že ještě dáme tady tuhle stu, u téhle z té rodinky to bude poslední část a pak u Joy ještě jednu poslední část a doufám, že se Marley vrátí a že všechno bude OK. Teďkonc tady máme nový herní balíček Dobrodružství v džungli, který bych chtěla trošičku natáhnout, uvidíme, jak to půjde, je to tam takový bláznivý, takže myslím si, že éra simíku psů a koček asi končí u mě. Nicméně, komu bude chybět, určitě budu dělat třeba nějaký streamy a jas, tak my vytváříme ambrozy, aby jsme zase si vydělali a já bych pak udělala třeba stream, že bychom změnili tu veterinu, ale už tady v této sérii to dělat jakoby nebudu, takže se můžete zase těšit třeba na nějaký stream, je to pro mě výzva udělat nějakou pěknou veterinu a můžu třeba zahrát nějaký prachy za kamerou a jest, hele, ona nic nedělá. Ha, já mám ten safe nějaký jakoby fakt divný, anebo prostě po tom peči je to takový prostě naprd, že ty simíci se mi takhle zaseknou. Vidíte, že se to prostě nikam nehejbe, že ona vůbec prostě nic nedělá. A já to střihnu, než se něco teda bude dít. Tak snad už něco jde dělat, musela jsem jít dvakrát resetovat, pak ještě jít do režimu stavby a už něco teda dělá. Ještě jednu vyrobíme, máme dvě nebo tři. Máme čtyři, takže to prodáme určitě. Mazej, dělej! Vidíte prostě, jakože mi to absolutně nefunguje. Už asi možná, že ten safe je takový nějaký zničený, mi přijde. Já jsem z toho taky úplně vyřízena. Ale aspoň maká, aspoň něco dělá. Doufám, že se toho se nezasekne. Ne, dobrý. A ty jsi měl nějaký zlý sny, jsme tady poslouchali. A tak si pojď vzít jídlo. Vzít si zbytky, ještě tam něco máme. Tak a ty se půjdeš najíst, půjdeš se koukat na televizi. A šup, dáme tě k telce. A dívat se na televizi. A samozřejmě nazdílím tady ten domeček do galerie. A budete moci si hrát za všechny. oni mají hlad, mají tady spoustu jídla, takže ať se jdou klidně najíst. Nevím, co jí je. Mazej, fakt mě štveš. Dívat se na televizi a jsou smutný z toho, že máme pryč manga. Nemůžeme ale vůbec nic dělat. Tak, pojď sem s tímhle. No, hrajte si tady na lince, no určitě, jako, bez problémů, že jo? Tak, pojď psát, napsat knihu žánru, smutnou knihu, o tom, jak utekl mazlíček. Mazlíček Marley se vrátil, nezapomeňte ho přivítat zpátky, ou, oh, ale počkat. Jak Marley? Marley? A kde je Mango? Mango je tady, aha, tak on se nám Marley ztratil. Jako, máme tu tolik těch koček, že já už fakt jako nevím, která je která, absolutně. Takových koček bych nechtěla mít, ale mám dvě kočky a chtěla bych ještě jednu. Chtěla bych ještě nějakou bílou a já si myslím si, že to by to bylo zajímavé mít ještě jednu prostě. Ona je furt smutná. Utěšující obětí. A kde máme toho Marleyho? Malibu? Marley, pojď se Marley. Ne ty, Malibu. Marley, ať sem jde. Ještě, že ty kočky nemůžou být špinavý, protože to by mě fakt jako už zabilo. Kde je? Oh, nešpinavý, já jsem to zakřikla.
Není mu nějak blbě, oh my god, oh. Už nemáme zaběhlýho chlupáče. No tak šu, pojď sem, pojď. Oni se bolizujou, this is so cute. Šup, už jde. A jak ho mám vykoupat? Jak ho mám vykoupat asi, jako? Ty špindíro naše, kde jsi byl? Kde jsi byl, ty jsi nám dal? Ty jsi nám dal, vítej zpátky. On je asi nějaký nemocný. Vítej zpátky. Yes, tak asi pojedeme na veterinu. Pojedeme asi na naší s Marlim a vyšetříme ho. Mohli bychom tam prodat ty ambrozie, na chvilku třeba otevřít a tak. Jsme tu. A on už je v pohodě. A zahájit vyšetření. Na pozemku nejsou žádní nemocní mazlíčci. OK, no, tak my otevřem. A dáme sem ty ambrozie a doufám, že se to prodá. Pojď si zdřímnout. Trošičku. Klinika může jít i bez tebe. Ježišmarja. Ty běž pracovat do práce, hezky pěkně. Pojď si vyrazit do města a něco si užít. Joj, teď nemáme čas, ale ráda bych. Schrnutí autorských honorářů po 470, that's great, that sounds great. Tak, vezmeme si opatrné představení. Co se děje? Můžeme ho léčit? Srdečně pozdravit pacienta. Tak, jdeme léčit. A pak zapneme tady ten vysávací program. What the fuck? What the heck was that? Vyšetření. Nahlédneme do karty. Prohlédneme si srst. Zahmezená tlama, nekontrolovatelné slintání. Tak, máme to, mírná odpornitída a stříkáme ho sprejem a je to. Spustit vysávací program, ambrozie se prodávají úplně skvěle. A yes, máme tady dalšího mazlíčka. Tady Marley? Marley nese. Tak, srdečně pozdravíme pacienta. Jas. Dalmatýnek. A ten teda vypadá hodně špatně. A je nervózní, tak ho ukonejšíme. Uklidníme ho. A nahlédneme do karty. Podíváme se na srst a kůži. Nekontrolovatelné slintání, vyšetříme oči a veverčí horečka, sérum pro dobrý pocit, okej. Jak jenom trojku? My chceme pětku. To bylo úplně úžasný. Ještě tam máme nějakou ambrozi, tak si teď spojím s dřímnou, protože tady nemáme pacoše. Ale ten pes byl nějaký smutný, když odcházel, chudák. No, tak kousla ho veverka, kdo by nebyl nešťastný. Tak, ty se ho vezmeš, super. What the fuck was that? Ještě tady běhá někdo? Jo, to je Marley. Nech nám Marleyho. A Mickey vydělal, máme spoustu peněz na tu rekonstrukci. Co děláš? Marlino! Viděli jste to?
Oh my god. Kolik tam máme ještě jich? Ještě jednu bychom potřebovali prodat. Tak, tobě budeme šéfovat. Platíme ti školení. Rozsáhlý školení. Tak. Tobě taky zaplatíme. Školení, krátký školení, aby si byla vyškolená pořádně. A ty už vyleč toho mazlíčka. Jsi nějaká neschopná, Deniso. No šup, vyšetři ho. To nějak trvá. Oh my god. Like seriously? Nedivím, že má 3 hvězdičky. Jak to, že ty máš 2? What the fuck? Čekali jsme jen krátce a rychle jsme přišli na řadu. No tak nám dej víc, ne? What the fuck is that? Dělej, villager! Oh my god, seriously? Šéfovat, zaplatit školení, standardní školení, šup. Máme tady všude zvratky. Pustíme vysávací program. Tady je to nějaký teďkon chaotický hrozně. Myslím si, že už tu poslední ambrozi neprodáme, nicméně můžeme teda zavřít. Zavřeme a vydělali jsme si 3935, což docela jde. Na těch 5 hvězdiček furt nedošáhneme, ale myslím si, že časem. Jsme doma. Máme 15 000, ty jsi úplně v háji, takže si půjdeš vzít zbytky, půjdeš se chvilku koukat na televizi a podíváme se na Mikyho. Miky si bere vodu. Skvělý. Pojď se vysprchovat, ty tele. Tohle to jsem přesně čekala, že to takhle udělá, jako. Ty půjdeš dopsat ten... tu knížku smutnou, příběh sirotka. Koukáš se na televizi? Ne, nekoukáš se na televizi. I hate you. Tak. Víš si to po sobě odnést a pojď se vysprchovat a pojď spát. Sprcha, rychlá a pojď spát, šup. Jak společenskost? Proč jí to přidávalo společenskost? Všechny micky máme v pohodě. Tebe zavoláme, protože se touláš. Nechci, aby se mi toulaly kočky. A teď si dopíšeš toto. Marley otravuje. What the fuck? V klubu se rozjíždí pařba, ale ona fakt má jako nízkou energii, takže... Proč nespíš? Proč nespíš? Sakra, goddammit. Marlino. Neotravuj. Tak, ty píšeš. Skvělej, všechny kočky otravujou prostě. A jen pak musím naplnit mističky. A počkáme, až teda uděláš tu knížku. A budeš doplnit tady jenom jednu. Jinak mají prostě spoustu jídla, takže se nebojím, že by je nějak jakoby... že by nějak trpěli hladem. Oh, a teď je nám tady toto. Tak to dáme nahradit. It's great. What the fuck? Aneška Jirásková, důchodkyně. Proč jde k nám, pane bože? What? Kde je? Co tady dělá? Proč ji nemůžu vyhodit? Proč ji nemůžu vyhodit? Ale není to trochu drzý přijít si do cizího baráku, když vás vůbec neznáme. Oh, god damn it. Like, seriously? Co tam dělá? Oh. Vezmeme si jídlo, půjdeme si lehnout a doufám, že ten duch... Duch mi tady straší v notebooku prostě. Skvělý, jako. Stačilo, můžeš jít dopryč? Můžeš jít pryč? Kam koukáš, pane bože? Já se jí bojím, ať jde pryč. OK, Marley, ty se taky všímáš všeho prostě.
Vera se probudila, já si myslím, že bychom mohli někam vyrazit s Joey, ale teď konci teda brzo na to. Dáme si hloubavou spršku, dáme si jídelko a trochu televize, protože ona je fakt jako nějaká jako v nepohodě. Inspirovaná, great, sprchuje se v tričku, as usual, a... Měla holou tu prdel prostě. Zajímavé by mě, jestli se zapne tu televizi. Jo. Unbelievable. Zapla si jí. Wow, co to má dobrýho. Mňamka. Mňamka. Má mínuska. K jakomu měla mínuska. A pak se půjdeme pokochat teda s čičínama. Je 6.43. Tak, zavoláme se sem třeba tebe, Mango. Tak. Ty dveře, jak jsou takový jako větý. A pochválíme. Dáme pamlsek. Obejmeme. Mluvit s. Bemba. Arfenoi. Něco mu je. No jo, ježišmarja, ty taky žárlíš. Tak, super. My jsme měli, společensko s nám to přidalo, takže ty půjdeš třeba namalovat krajinku. A Miki je vzhůru. Možná, že by se s ním mohli jít povídat. Rozradostný den. Vyprávě dramatickou historiku, to mě zajímalo o čem. Sandra Skovajsová. What the fuck is that? Ty zase jdeš do práce. Oh. Oh, jsou dobří kamarádi, ale tu flirtující čárku tam mají úplně červenou, takže nic moc. Ale třeba taky vy, až budete mít tady tuhle hru ve svý hře, tak last ten save ve svý hře, tak třeba uděláte to, že se vrátí k sobě, nechám to na vás prostě. Teď už to bude asi jenom vaše hra. Tak, tohle prodáme a mohli bychom jít, počkat, co jsem to chtěla já? Já mám tenhle obraz a mám ještě nějaký obrazy tady v tom inventáři. Ještě mám dva. Co to je za obrazy? Co to mám? Za 120 nějaký obrazy. Ale tenhle stem bychom mohli prodat. Tak zkusíme, jestli už funguje ten výprodej. Dáme to sem. Dáme sem tady tenhle. Doplníme stánek. Schválně, jo, friky, schválně. A pracovat u stánku. Zahájit domácí prodej. Nastavím přirážku 300. Schválně, jo. Jestli vůbec někdo přijde. Zatím tady nikde nikdo není. Královská paleta. Simík Miki dostane pozvánku do továrny na sladkosti. Má poslat novou revoluční příchuť. Třešňová lahoda. Už vím. Pojďte se podívat. Necvič tam a pojď se podívat na obraz. Hej, ne na kočky, na obraz. Kam jde? Kam jdou? Děkuju, že nám tam vypereš prádlo. Proč všichni jdou k nám domů? Who the fuck is this? Akira Kibo. Ale já tady prodávám. Halo. Halo. Tady. Tady pro... Ježiš, není to Tory. What the fuck? Jak se tady dostal? Jo, je vidět, že to je fakt geniálně spravený. Ach jo, zahájíme ho ještě jednou. Ne, oni se na to prostě nejdou podívat. Oni mi chodí do baráku, ale nejdou se na to podívat prostě. Nic, tak v pohodě, předčasný konec, uklidíme to. A
Zkusíme to třeba někde venku. I don't get it, like seriously guys. Cestovat s Joy, s nějaká nenamalovaná a pojedeme se někam asi najíst. Uvidíme. Zvolila jsem koktejlový bar, že si půjdu dát prostě do pohody drink. A jestli tady někde nějaký dostanou. Dostanou tady drink? Dostanou tady drink? Ne, nedostanou. Seriously, guys? Seriously, jo, dostanou. Tak, objednat jídlo, objednat si nápoj. Pro skupinu dáme si... třeba... Simovicu. OK. Tak, máme spoustu peněz. That's great. Já si to uložím v rychlosti. Tak, dostaneme simovicu, doufejme. A máme simovicu. Jak to vypadá? Čiré, ano. To je teda panák. That's great. Holky by měly začít cvičit. Co je tohle? Mistrovské dílo. Hele, schválně, jo? Dáme to sem. Dáme tam tyhle tyty. Doplníme stánek. A budeme tam pracovat. Zahájí domácí výprodej. Zahradní výprodej. Tak schválně. Očoj! Už se nám vrátil Marley a... Yes, bude mi chybět lost ten let's play. Zase se jí chce spát, ona je úplně nějaká nevyspala pořád. Přidášku máme nastavenou, ale nikdo nám k tomu prostě nejde. Je tady nějaký duch. OK. Přijde k někdo vůbec k tomu? Ha! Prostě to nefunguje. Unbelievable, já myslela, že to je spravený a ono pret, jakože. Zkusíme to ještě jednou. A to jsme na veřejném pozemku a prostě jsou tady simíci a žádný tam k tomu nejdou. A prostě jenom chodí okolo a nic nedělaj. A myslím si, že... A je to prostě špatně. Takže to můžeme ukončit. Klidíme si stánek. Dáme si tohle do inventáře. Dáme si tohle do inventáře. Dobrý. Fuj, to bylo divný. A pojedeme dom. Vím o tom, že tohle ta část bude taková kratší, je to prostě jenom konečná část. Dám na stažení baráček a simíky, takže se budete moct stáhnout. Doufám, že se vám i tahle část líbila, ta závěrečná. Určitě se těšte na Joy a Toryho. Mějte se úžasně, skvěle krásný, nejkrásněji, hrajte simíky a příště se. Ahoj Freaks, ahoj, ahoj, ahoj!